Dobrý den, jmenuji se Jan Švec a v tomto videu bych vám rád představil svou semestrální práci z předmětu multimediální a grafické aplikace. Vybraným objektem pro zpracování v této práci je automobil Škoda Favorit, vyráběný na přelomu 80. a 90. let minulého století. Podklady pro bitmapovou část práce byly fotografie automobilu, které jsem se souhlasem majitele autorských práv stál z internetu. Jako pozadí potom posloužily dvě fotografie exteriéru, které jsem sám nafotil. První fotografii jsem kromě automobilu samotného přidal ještě skvrnu od oleje, kouř z výfuku, reklamní ceduly a nakonec i sám sebe. Poté jsem fotografii ořízl a barevně upravil. Pro posílení dojmu stáří fotografie jsem výsledek jemně rozostřil a přidal šum simulující filmové zrno. Druhá fotografie je jednodušší, kromě automobilu a lidské postavy obsahuje ještě drobnou barevnou korekci a doprovodný text. Vektorový model automobilu jsem zpracoval relativně dlouho. Největší práci jsem měl se správným tvarováním bezirových křivek a s modelováním různých dodatečných částí automobilu, které bylo potřeba postupně přidávat po odstraňování vrchních částí, které původně zakrývaly. Nejčastěji jsem při práci kombinoval metodu obtahu s metodou překryvu, která byla vhodná pro vektorizaci větších dílů, jako jsou dveře nebo okna. Metody automatické vektorizace dávaly uspokojivé výsledky spíše u menších a jednodušších částí, jako je registrační značka nebo logo výrobce. 3D model mi zabral nejvíce času, ale současně mě práce na něm i nejvíce bavila. Klíčový pro mě byl nástroj extrud, jehož pomocí jsem vymodeloval celou karoserii, občas ale bylo obtížné při úpravách pozic vertexu zachovat čisté linie ve všech rozměrech. K nanesení různých nápisů a značek jsem použil kombinaci nástroje Image Paint v modu Stencil a pluginu Import Image as Plane. Výsledek jsem pak nasvítil pomocí HDRi obrázku a vyrenderoval v modu Cycles. Celkem mi práce zabrala asi 150 hodin času. Zde vidíte seznam použitého software pro jednotlivé části práce. Děkuji za pozornost.